Rok 2021 asi nebyl takový, jak si ho mnozí představovali. Třeba na kulturu byl skoupý, hádejte proč. My se ale nenudili, u nás ve Kbelích se čas nezastavil. Pojďme si společně připomenout, co přinesl rok 2021. Hned na sklonku roku začala velká rekonstrukce zdravotního střediska, které to už potřebovalo jako sůl. Lékaři a pacienti to loni neměli úplně jednoduché. Odměna za trpělivost v podobě nového a většího zdravotního střediska se ale dostaví už brzy. Loňský rok by se dal také nazvat rokem silnic. Ve Kbelích se totiž masivně opravovalo. Asi největší proměnou prošla Mladoboleslavská ulice, konkrétně úsek mezi Žacléřskou a Vrchlabskou, který dostal úplně nový povrch. Velkou rekonstrukcí prošla třeba i Toužimská u školy s cílem zvýšit bezpečnost dětí. Starosta městské části také organizoval schůzky starostů okolních městských částí, kteří jednali hlavně o ochraně svých občanů z hlediska dopravy a infrastruktury, která není připravena na větší růst obyvatel. Největším tématem byla chystaná změna územního plánu číslo 100, což je plánované velké rozvojové území mezi Kbely a Letňany. Schválení této změny si podmínili několika podmínkami, mimo jiné dostavbou vnějšího i vnitřního okruhu a tunelu na Vysočanské radiále. V roce 2021 se také udělal největší kus práce na modernizaci kbelské tepelné soustavy, která zajišťuje teplo pro bytové domy a veřejné budovy. Místo starého vedení z Mělníka se postupně přechází na moderní lokální plynové kotelny, díky kterým lidé ušetří nemalé peníze, a to i v současné době, kdy energie výrazně zdražují. Městská část totiž založila společný podnik s dceřinou firmou Pražské teplárenské a v rámci dohody zafixovala ceny tepla na první dva roky. Teplo pro Kbely bude vždy lacinější i v budoucnu. Cílem je dosáhnout 10 až 15% úspory. Loni také začala výstavba nové mateřské školy, a to v rámci projektu Albatros developera Skanska. Nacházet se bude v novém bytovém souboru za Polaneckého ulicí. Pojmout by měla na 60 dětí.